Takže zdar, zdravá Sadka u dalšího cosplaye a dneska hrajeme hru opět ze studia Wargamingu, ale není to vodko, jako obvykle, ale je to World of Warplanes, což je něco velice vodku se podobající vzhledem, možná vzhledem a trošku tím nastavením, ale jinak je to úplně jiná hra a tato hra se zabývá letadlama, určitě jste už viděli u nějakých jiných slexperů, o co se v té hře jedná a já jsem se rozhodl, jak jsem to začal hrát, protože jsem to viděl u nějakého hráče a předtím jsem hrál jenom War Thunder, což je taky velice taková dobrá simulační hra. A pak jsem si uvědomil, že od tvůrců vodka tam vlastně taky existuje nějaká a tak jsem ho vyzkoušel. Oh. A myslím, že se mi hodně se mi líbí, jako je to sice něco jiného než War Thunder, protože War Thunder se ovládá úplně jinak a s tím letadlem máte víc možností ovládat. Tady máte na výběr, buď to takhle nastavit, že to ovládáte myší, a nebo to pak přepnete a ovládáte to klávesnici, a což je podle mě strašně těžký. Jo. Každopádně já mám za sebou necelých 200 bitev a už mám pětkový level a mám jich tam spoustu, po bitvě se podíváme, co tam máme. Já se teď pokusím sestřelit tady toho stíhače a tady za ním letí, to je palubní stíhač, nebo jak se to jmenuje. Každopádně je to bombardér, takže toho bych nerad nepoškodil, protože si zničí naši základnu, tak je to hodně špatný. Tak, každopádně já se pokusím trefit, jak vidíte určitě na videu, tak před letadlem je vždycky červený kroužek, což je zaměřovač, kam máte při jeho vzdálenosti střílet, abyste ho střelili. A teď už po mě něco střílí, takže to už je špatný a já mám strašně málo FPS, protože to nahrávám v okně a tam je vždycky pokles FPS, takže já se omlouvám, jestli se to moc seká. Ale teď se máme se jim. Ale pokusím se to co nejlíp ukočírovat. Tak, BF-109 to je co? To je stíhač, jo. Teď nám zničil našeho. BF-109 to je přece jak já, ne? Jsem si jistý? Počkejte, já to... Jo, to je jak já, to je stejný na tom nek já, ale je poslední. Je poslední, takže tak. Takže teď bude po mně. Takže to už je špatný. Ale mám tady kámoši, takže by to nemusel být zase tak moc špatný. Každopádně tato hra se mi hodně líbí. A hraju teď mnohem víc než Lotko. Ježiš, to letadlo je tak špatně. Tak doufám, že nesejmu nějakého mýho, protože bych platil pokutu. Respektive on taky by platil pokutu. Takže tak. Já se pokusím je trefit, ale jestli mi tam... No, nebudete plíst. No každopádně, narazil jsem se zemí, takže jsme to vyhráli. Tak, teď vidíte, kolik jsem dostal. Průměrně tady dostáváte, bych řekl, že dokonce aj víc peněz než ve vodku a já se podívám, kolik tady mám bitev. Teď mi teda zavazí šup, vypadal. 160 bitev mám, takže necelý 200 bitev, nekecal jsem a už mám milion, ale to jsem si kupoval ty, kdybych si nekupoval ty letadla, tak bych asi neměl tolik peněz, ale typoval bych to, že bych měl tak 2-3 miliony, už kdybych vytáhl jenom s tímhle svým letadlem. Každopádně, co je dobré na této hře, tak jo, když si můžete koupit do vodka Goldy, za který můžete kupovat prémiové tanky nebo aktivovací prémiové účty, tak tady za vítězství, které vyhrajete, dostanete žetony, jak se to jmenuje, žetony, a ty dostanete zadarmo, pětkrát za den, za pět vítězství denně dostanete 50, za každý vítězství dostanete, myslím, 50, nejsem si jistý, ale myslím si, že jo, ty mě tady nejde rolovat. Každopádně, jo, za každý vítězství dostanete 50, takže za den můžete dostat 250 žetonů, což je docela hodně. Vemte si, já teď ukážu vám, tady mám koupený prémiový letadlo německého těžkého stíhače, který si s ním poletíme teďka další bitvu, abych vám ukázal, jak to vypadá. Teď jsme tady ze stíhače, teď vám ukážu těžkého stíhače a ten stojí nějakých 1200 něco, teď nevím přesně kolik. Teď já ho můžu prodat, ale tady není napsaný kolik stojí. Každopádně stojí asi nějakých 1200 něco. Takže teďka je to už těžší. Dřív to bylo, myslím, že dostávali jste
víc těch žetonů za to, jak jste se v té bitvě podíleli. Takže teďka dostanete každopádně za každý vítězství dostanete 50 žetonů. Ale dřív to bylo, že když jste vyhráli, tak jste mohli dostat třeba 10 žetonů, anebo jste těch žetonů mohli dostat 100. Za to, jak jste se v té bitvě podíleli a kolik jste toho zničili, kolik jste zničili pozemních cílů a nebo nepřátelských letadel. Každopádně teď, když mám toho těžkého stíhače, tak se musím soustředit na ty pozemní cíly, ale já mám těžkého stíhače, který má jenom dvě bomby a ty bomby jsou fakt, opravdu řeknu fakt, jako v tom srovnání, já nemám teď, jak vám to srovnat, když to nehraje, kdybyste to nehráli, ale ty bomby jsou opravdu hodně silný, protože je to prémiový letadlo. A jedna ta bomba zničí celou nepřátelskou základnu, což v takovéhle kategorii pětkových levelů asi žádný takový jiný těžký nebo palubní stíhač neseženete. Tady stačí opravdu jedna bomba na zničení a já se vám to pokusím ukázat, kudně nezničil dřív. A teďka já půjdu asi vystoupat nahoru. Každopádně tenhle ten těžký stíhač má velice dobrý motory. Sice se pomalu zahřívají, mají velký výkon a dokážou ho vytlačit hodně vysoko, ale zase hodně chladnou dlouho. Takže to je takový jakože normální, když se dlouho vydrží, tak dlouho pak chladnou. Tak. Momentálně, když si všimnete, ve spodní části mám ty ukazatele, to jsem vám ještě neřekl, co čemu asi slouží, asi ti chytří z vás už to pochopili, ale tady je bomba, když je červená, já vám to předvedu, tak mu nemůžu šup a nemůžu to zvednout, protože letím moc pomalu. Teď, když je červená, tak vlastně znamená, že mu nemůžu pustit, protože jsem ve špatném úhlu a to spuštění by nešlo. Pak další, zleva další jsou kulomety, tam se ukazuje velikost přehřátí. Teď se tady bojím to stíhat. A pak další je motor, vidíte, který chládne teďka a on, a já vám to ukážu, on až bude v nějaké určité fázi, tak začne au, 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 červená, au. A oni jdou po mě, jo, tak to není dobrý. Já pokusím se zastřelit ještě někoho, ale to nedopadne dobře, protože teď je poškodil a to není moc dobrý. Já to tam pokusím se dostat, ale kdyby mi tak pomohli a nekosili do mě furt. No, teď nemůžu ani zrychlovat, takže to je dobře. A já se to tam pokusím dostat tu bombu a pokusím se tu základnu zničit. Tak. Zničili naše velitelství, naše A protivzdušné já taky zničím jejich velitelství. Jo, tak. Nepřátelské velitelství zničeno. Tak, takhle to je, jak to vypadá. A to je hodně, ta bomba je hodně, hodně silná. Já momentálně už jsem splnil cíl, ještě jsem mohl střílet letadlo. Každopádně, opravdu ta jedna bomba stačí na to nepřátelskou velitelství. Já jsem na to dostal na ty 3 body. A ještě další věc, co bych vám taky mohl vysvětlit, je, že tady máte na jedné straně body a na druhé straně body. Ty, co jsou napravo, jsou za zničené pozemní cíle a ty, co jsou nalevo, jsou za zničené nepřátele. Tak já teď to přepnu na nějakého jiného bombardéra. Třeba na tohle. S tímhle bych si taky mohl zaletět, taky ho mám v garáži, takže já bych tam ještě švihnul tady tohle z toho, abych vám ukázal, abych vám vlastně demonstroval sílu té bomby. Každopádně asi, kdybych si měl vybrat, kterého bombardéra, jestli tady ten německý je těžký, anebo tady tohle z toho, tak spíš tady tohle z toho, protože já vám to za chvíli ukážu. Sice nemá tak výkonný motor a asi nedokáže tak vyvinout tak velkou destrukční sílu, ale je rozhodně obratnější a rychlejší, takže se dostanu na to místo bez toho, aby mě moc poškodili a těma dvěma bombama, co má, dokážu taky zničit celý to velitelství. Tam sice jednou bombou, takže to je jako fakt dobrý, že když třeba útočíte na nepřátelskou letadlovou loď, která teď nevím, jestli má víc života, ale řekl bych, že má víc života než to velitelství pozemní, tak tím německým těžkým to zničíte fakt jako určitě. Ale tady tímhle s tím asi ne. Ale každopádně na tuhle tu mapu a většinou na ty pozemní pevnosti úplně stačí tyhle ty bomby. A teď nevím, kolikrát to jsou asi 250 liberty. Ale nejsem si jistý. Jo, je tady 250 liber, to je asi. Dobrý lov. Každopádně tohle letadlo je mnohem obratnější, i když je to palubní stíhač. A hodně dobře se s ním manévruje, což právě je dobrý, jo. Sice to není takový jak to první letadlo, to BF, to německý BF, který je tady první, který mám taky, to je stíhač, fakt jako stíhač, ten reaguje strašně rychle a rychle to vytočí, tak tohle je asi jedno z
druhý nejlepší, který se manevrovatelností na své kategorii vlastně dá tady v téhle hře udělat. Každopádně já bych řekl, že i všechny ty americký palubní stíhače, nejenom tady ten pětkovej, ale i teď jo, ty mám strašně málo FPS a nevím proč, jo. No to je, jak to natáčím v tom okně, tak to není, ale každopádně tato hra je o, na tu grafiku, kterou poskytuje, hodně nenáročná, což můžu sám potvrdit, protože vím, jak je náročný vodko, když máte danou i třeba i střední grafiku, tak je hodně náročný. A já se teď musím soustředit, aby ty bomby dala správně. Tak, je nepřátelská základna. Jednou bombou bych nezničil, ale dvěma jo. Takže ta hra fakt není graficky vůbec moc nic moc náročná. A můžete si tam samozřejmě navolit jako u každé hry, že můžete dát nízké detaily. Takže bych řekl, že není problém, aby to nerozjel i slabší počítač. A já tady na tomhle tom mi vadí, že tady moc nejsou moc silný kulomet. Já na tom stíhači, co první. Ten má opravdu silný kulomety a ten těžký stíhač, který jsme chtěli tu druhou bitvu, ten má taky fakt dobrý kulomety, což se musí nechat. Tak, teď jsem dokonce jednou sestřelil, což je asi teda úspěch. Ne, ale tak ono to není zase těžký, protože teďka jak je ta open beta. Dřív to byla uzavřená beta, na kterou jste si museli vyplnit formulář. A za nevím, cirka asi 3 dny vám přišel kód, abyste si aktivovali účet a účet je stejný jako na vodko. Takže stačí, abyste měli na vodku účet a přes ten se přihlásíte do Warplaneu a i World Warship, což teďka na chvíli by mělo vyjít, nevím kdy, ale měla by vyjít alfa. Což bych si taky rozumně chtěl vyzkoušet a takhle. Teď už je open beta teda toho Warplaneu, takže už byste se měli dostat bez nějakého problému do té hry, bez nějakého vyplňování už hnedka. A já jsem musel čekat 3, možná víc dní trošku, na týden, než mi přišel kód, než mě ověřili a vyzkoušet si to. Každopádně, když to bylo úplně na začátku, když to ještě nebyla beta a takhle, tak tam bylo vyzkoušet, že jste si mohli vyzkoušet, což bylo, že jste dostali nějaký určitý odnos, určitý počet zkušeností a můžete si koupit klidně hnedka 10. level těch letadel a mohlo se to vlastně vyzkoušet si, jo. Něco takového jako je vyzkoušení, když je třeba ve vodku verze 8.7 vyšla nová, tak předtím jste si mohli vyzkoušet už ty novinky a mohli jste si vyzkoušet všechny letadla a všechny ve vodku tím pádem tanky, tak to bylo vždycky. A Tak nějak to bylo předtím, teďka už je to otevřená, takže teď už se tady jede na ostrov. Což mě naštvalo teda, že já jsem měl už rozjetý něco a byl jsem, no nebyl jsem tak daleko teďka, ale byl jsem už docela hodně daleko, hrál jsem to docela aktivně, 3 dny v kuse skoro. A oni to pak dali open beta, což já jsem vůbec nevěděl, já jsem si nepřečetl novinky, že bude open beta, takže jsem všechno se vynulovalo a jel jsem od začátku. Takže tak. Tak, doufám, že nezničí toho posledního, protože já bych velice nerad po něm šel sám. Protože já mám takový štěstí to a skoním to vždycky. No, teďka se... Všechno závisí na vás. Všechno závisí na mě, no. To není dobrý. Ale já jsem mnohem méně poškozený než on, takže by to nemusel být zase takový problém. Já ho zkusím nějak navíst. Ale já nemám jak ho to a doufám, že to nepokoním, protože to nechci pokonit, takže za to bych mohl dostat docela hodně peněz. Jejaj, je to, že on se tak dokáže vytáčet, teď je to taky palubní stíhač. Nebo není, jo je, ale štrkuje ten, co je předtím, takže by měl být ještě horší než já. No tak proč je teda takovej, jaký je? Tohle bude dlouho ještě, což je teda... Špatný. Ježíš ne, já to chci otočit a jet na něj. Musím se prostě rozletět někam pryč do prostoru. Protože jako takhle to jinak nedám. Žopádně tento letadlo má hodně velký výkon. Au. Ne. Já jsem se netrefil. Ne.
Tyjo, jak jde tím střemlav a ještě obracený, tak je to docela těžký to vybrat. Každopádně, tyjo, já se nemůžu trefit, tyjo. Já mám sice nastavenou maximální citlivost na té myši, ale to letadlo než zareaguje, tak to taky chvíli trvá. Jo, je tam, super, tak jsme se střelili. Nice, děkuji. Děkuji, že jste mě pochválili a dostal jsem 40 tisíc, což je docela dobrý. No děkuji, děkuji, že mě tak pochvaluješ. Ale co mě teda vadí, tak některé ty hlášky mě vadijou, že v tom vodku prostě jsou takový... Jakože fakt, tady tohle je to taky nepřirozený pro mě, když hrajete vodku. Vidíte teďka, nevím, jestli vám to ukážu, asi ne, protože tady je to v tom okně, tak to nejde rolovat. Ale každopádně mám 666 satanské číslo žetonů. A za to jde taky něco ještě tady dekupovat. A každopádně, co je velice dobré na této hře, je, že můžete si dát vnější vzhled zadarmo. Takže si upravíte nástřik toho letadla, můžete si upravit i detaily, jako je nos. A pak je tady další možnosti, což je, tady to namontovaný, nevím, co to přesně je, na jakém letadle, ale můžete to udělat. Pak každopádně, co tady mám dalšího, tak je tenhle ten, bitevní letoun, který je ruskej, sovětský, lépe řečeno, a taky je to prémiovej, trojkovej, a mě všechny ty fascinují. Tady třeba na tomhle tom jsou slabší bomby, já to tady musím najít, slabší bomby, je jich tam ale 8, a jsou to kolikáti? Liberky, jsou to poškození, tady je hmotnost v kilogramech, no takže každopádně to je jedno. Ale mají menší poškození, takže na zničení té nepřátelské základny jsou potřeba asi 4, takže bych řekl, že to bude mít sílu něco po polovinu 250, takže nějakých 125, to je rychlý počet, 125, takže nějak 125 liber asi zhruba, takže 4 potřebujete na zničení nepřátelské základny. Pak další, víte, já mám 3 letadla, které jsou prémiové, tohle je další prémiovej. Teda moc se mi nelíbí, ale je docela dobrý v ovladatelnosti, což se teda týče hodně dobře ovladatelnosti, a asi jsem si měl koupit tady tohleto. Každopádně našeho, co bych zkoumal, tak si rozhodně koupím tady tohleto. Myslím si, že by byl dobrý. A tenhle ten nemá moc dobrý kulomety, se na to hnedka podívám. Má sice zabudovaný a synchronizovaný, ale jsou celkem slabý, podle mě. A samozřejmě jako ve vodku si tady můžete mimo standardní munice, kterou tady máte, si můžete dát buď to průbojnou zápalnou, anebo průbojně zápalnou, ale v jiné mezi, tady to máte průbojně zápalný a průbojně explozivní, takže si to můžete. Každopádně pak tady máte další doplňky, jako ve vodku, když vám zasáhnou nějakýho část vaší, ale nevím na co to je, oprava toho balíček první pomocí, když se myslím, že ještě v životě nestalo, že by mi zasáhli řidiče, nebo spíš letce. Hasiči přistoje ten rozhodně, letadla tady sice tolik, bych neřekl, že tolik hořijou jako ve vodku, tanky, ale taky se to stává, už se to několikrát stalo. A oktanový benzín je na to, když se dávám vlastně jako víc procenta výkonu motoru. A teď člověče, nevím, jestli dokonce opravuje, když je ten motor poškozený, to nevím. A další věc, co tady je důležitá, tak tady máte vybavení a můžete si vylepšit kolimátor, což vlastně to znamená, že to je přesnější zaměřování. To je asi všechno a zase někdy příště u dalšího videa, třeba i z Warplaneů, anebo War Thundera, anebo Atka se učí, čau.